Tak co nám povíte o hip-hop? Takže hip-hop je úplně nejlepší styl vám říkám. Jak hovado, žádný punk nikdy nebudu poslouchat. Ano, za ním. Tak a teďka vy, Ženio, řekněte nám názor o punku. To byl hezký názor. Aničko? Aničko, řekneš mi názor na punk? Punk forever! Punk skonde! Hezký. Jo! Hezké jo. Hovno. Láďo? Hlavně, že už hodně neslyšel žádnou punkovskou písničku a mrdá tady. Jo. Ty posloucháš hip-hop a nekece. Jo, kdy mi řekni. Radí mě diskant. Jo, to se neodzetím. DJ. Dvor. Tak řekni radíme si. Názor na... Mám dost. Lauro, názor. Keca. Jaký názor? Prosím, můj názor. Názor nebyl. A píšou to jenom ty nejlepší idioti. Rovná se nedělá. It's shit. DJ. Dobrý nazdar. Terry, co říkáš, hip-hop nebo punk? Opovaž se vlastně country. Country. Dechovka. Super. Diska. Hip-hop nebo punk? Řekni mi názor na punk. Hopec, punk smrdí. Slyšíte mě? Co posloucháte, paní Bořáková? Karlo, se na mě kam vydá. Jo, nechovkáři. Jdi do prdele. Co posloucháte, pane? Tady za náma Hopper. Tady za náma vedle druhej diskant. Lauro, co ty posloucháš? Svoji mámu. Tak to...